Dnešek je fantastický, opravdu. Dnešní stream bude určitě stát za to. Omlouvám se, pokud by byl dneska trošku dead inside. LSD, the game of our dreams. Další den, další část z našeho dobrodružství, uvidíme, co se dneska stane. Celkem zajímavá textura toho stromu. Ano, to nevypadá až tak výjimečně, ale když se na ně podíváte zblízka, tak to vypadá jenom, kdyby něco někdo načmáral v malování a řekl si, jo, to stačí. Ale asi jsme si už zvykli, že LSD není úplně fotorealistik. Wow, tady máme celkem zajímavého spáče. Jsme zase na Violence District s těma texturama, což je super, protože upřímně to absolutně ničí bitrate. To zní zajímavě. Ale ne, ne! Don't do it! Ne. Já mám pocit, že je čím dál větší. Zdá se mi to, nebo je to fakt tak, protože já mám pocit, že bývala tady Giga Geisha, ale nikdy ne až zas takhle velká, jako tohle Geisha, která je velká jako celý barák. Můžeš live streamovat na Pornhub, nejsem si jistý, myslím si, že ta platforma to úplně neumožňuje. Musel by prostě čas od času se na obrazovce objevit nějaký péro nebo něco třeba, aby nás nechali streamovat na Pornhub, ahoj. Get the fuck out of my life. I don't like you. Problém je, že jakmile bychom něco takového dělali, tak by nás pravděpodobně nechtěli nechat streamovat na jiných platformách, jako je YouTube a Twitch. Takže si člověk úplně nevybere. What the fuck? Ahoj, slunce. Bílý robot. Mám pocit, že to je ale jenom render distance. Oho, tohle to byl hodně pozitivní sen. Vidíte, jak vám zvedne náladu, když uvidíte robota, to je celkem fascinující, dobře. Tahle hra by se úplně dala použít do nějakých těch ironic memes a mohli byste tady to používat jako dimenzi nula. Nebo, víte, co myslím. Good. Půjdeme se podívat do země kostek. Jak budeme říkat tyhle tý mapě? Země kostek je divný jméno, ale třeba tomu můžeme říkat nějak jako The Land of Krychle. Jsme zpátky tady v hotelu, vidíme, co se tady Ahoj, jak se máš? Já nevím tak, kdo to postoval na Discord, ale někdo postnul vlastně, že je takhle za ním nacouval, pak se otočil a vlastně se mu takhle můžete podívat přímo do obličeje, přímo můžete putovat až za chlapcem, ale jakmile jdete moc daleko, tak prostě se linknete tak jako tak. Suicide Boys. Tentokrát opět. Já nevím proč, ale někdy, když jste na střeše, tak se nezabijete. Hele, mrtvoli. To je pozitivní, aspoň něco, co mi dneska zvedne náladu. Cítím se úplně stejně jako ty. To je příjemné překvapení. Pojďme se sem podívat, jestli tady nebudou znova, jestli tady pořád někde nekempí. Ne? Ani hovno? Okej, v pohodě. Chápu. Aspoň, že váš boyfriend do tady. Víte o nějaký jiný hře, která by měla podobnou estetiku jako LSD? Protože mě se strašně líbí, jak tahle ta hra vypadá a část toho, proč tuhle tu hru mám tak rád, je, že právě vypadá tak, jak vypadá. A přemýšlím, jestli existuje nějaká jiná hra, co něco takového dělá, nebo něco takového dělala. Tohle to bylo hodně downer, ano, tomu se vůbec nedivím. Vím, že jsou moderní hry, které se hodně inspirují LSD a vlastně zkouší podobné věci i s podobnou estetikou, ale mně přijde, že s tou moderní grafikou jenom těžko docílíte toho, čeho LSD právě tady dosahuje, víte co? Pojďme se linknout, tady zase nejsme nějak moc dlouho. Nechceme mít přece jenom statický sen, že... What the fuck? Co to je do hajzlu? Okej. My jsme teďkom v planetáriu. Asi s downer texturama bych řekl. Planetárium tady bohužel není, ale... Nebo jako není aktivní, jo? Nemáš Just Cause 3? Mám Just Cause 3. Ale to jsme zkoušeli streamovat na minulém streamu. A... Řeknu to na rovinu. Neobešlo se to úplně bez lagů. Jakože mě to jelo úplně v pohodě, ale na streamu to vypadalo jako průjem. Co má tenhle ten strom za listí? Můžu se jenom tak jako podívat, co má ten strom za listí? To jsou oční bulvy. To je strom, na kterém rostou oči. Ne, že by to ta grafika dokázala úplně vyjádřit, ale jo, je to poznat. Naše učitelé mají heslo od Wi-Fi učitele. No tak jako když jsou kreténi, tak tomu se prostě nedá nějak zabránit, viď? Má hra LSD konec.
No tak, ví něco jako konec, když jakoby dohrajete 365 dní, to znamená jakoby jeden celý rok snů. To je takový ending, ale můžete potom pokračovat dál, takže víceméně je to tak trošku nekonečná hra. Tak trošku konečná, asi záleží na vás, jestli chcete, aby skončila nebo ne. Tentokrát jsem si tě všimnul. Okay. Nedostaneš mě, bastarde. Vidíte, už teďkom jenom 100 dní. To znamená, bych řekl, že už jenom takových třeba 5 streamů. Já si myslím, že už brzo se dostaneme do konce prvního roku. A jsme v Happy Town, tentokrát s... Oh shit, nechutný zvuky. Tentokrát jsme v Happy Town s těmhle těma texturama. To už se nestalo nějakou dobu, mám pocit. Holy shit. Létající sloní chlapec. A co tady děláš? Viděli jste to? Oh. Já jsem ho úplně nečekal, já jsem nevěděl, že se může objevit úplně jen tak jako ej, jak se daří, já jsem tady. What the fuck? To je nějaký nový videosen, tenhle ten jsem ještě ani neměl, nebo nepamatuju si, že bych měl takovýhle sen. Celkem cool. Mám pocit, že teďkom spadneme. Ne, nespadneme, cool. Už jsem čekal, že jakmile se pohnu, takže zase spadneme tam do nicoty. Ne, dobře, spadl jsem, nice. Good job. Brd. Da brd. Sexy brd. vítejte. Welcome. Je mi ctí, že vás mohu opět poznat. Mě štve, já nevím, co musíte udělat na to, aby oni spadli a začali vás pronásledovat. Já vím, že to je strašně vzácná věc a stává se to úplně jenom v malinkatým zlomku situací. A málo komu se to vůbec stane za celou dobu, co tohle tu hru hraje, ale chtěl bych to někdy zažít. Pravděpodobně se přes ně nemůžete linknout, protože to potom chcete spáchat sebevraždu, jak jste si teďkom všimli. A Silvestr, máš pravdu, Byťáku. Co jste dělali na Silvestra? To je zajímavý téma. Jak jste si užili Silvestra? Já jsem si to celkem užil. Pilý jsem. A v tom případě jsme sdíleli podobný osud, si myslím. To je takové to, že se člověk ráno probudí a najednou sbírá střípky minulosti a snaží se znovu zpátky poskládat to zrcadlo, aby se mohl podívat na svoji duši. Omlouvám se, že jsem trošku depresivní, jak jsem říkal, jsem dead inside. Bylo to úžasné, to je soukromé. It was good. Tak to je fajn. Nechci, abyste mi popisovali přesně, jako na kterých místech jste si vyhonili a podobně. Jako to jsou věci, které si každý člověk pravděpodobně nechává pro sebe. Každý z nás měl jiný osud. My jsme totiž měli takovou akci s skupinou známých lidí, jo. A jde o to, že jedna kámoška, tak její rodina vlastní dům v našem městě tady, který je už strašně starý a rozpadlej a budou ho brzo bourat. To znamená, že dokud než ho zbourají, než si naspoří peníze, aby tam místo něj postavili novej dům, tak zatím tam mají ten rozpadlej dům a pořádají v něm chlastačky. To znamená, že tam máte prostě celý rozpadlej barák, se kterým si můžete dělat víceméně co chcete. Nebo ne, jako že byste ho úplně mohli rozmlátit, ale je to strašná prdel, protože člověk se tam může potom úplně uvolnit a dělat kraviny. To znamená, že my jsme tam vzali nějaký obraz, který jsme rozmlátili a fixou jsme tam pomalovali nějakou renesanční ženu. Nebyl to samozřejmě skutečný obraz, jako nezničil bych asi fakt jako skutečný obraz, který byl malovaný, ale byl to prostě okopírovaný obrázek. Ale bylo to v rámečku, mělo to takový to sklo na sobě, víte co? Bylo to pěkný. Než jsem to rozšlápl, ale bylo to celkem fajn. Sexuální textury. Tady vidíme náš známý starý dobrý Satfab. Co je tamhle ten červený Satfab? Co myslíte? Má to nějaký vlastní lore? Je to podobně jako je Mario Brothers, jako je Mario a Luigi třeba? Tak a potom je Wario a Waluigi, tak tohle je třeba Satfab a tamhle to je Wafab. Vymýšlím, až moc velký kraviny. Angryfab, to by dávalo smysl, to zní zajímavě. Ano, ukaž mi zuby, přesně to mě vzrušuje. Oni mi vyprávěli, že jsem v určitou část toho večera potom ležel někde na hlavní silnici, na hlavním tahu, který jede přes moje město. A pak, že mě tam prostě ta jedna kámoška našla. Má tvoje hranaté perko YouTube kanál, please, stop the hranaté perko meme. Zrovna jsem si chtěl říct, tak to tady vypadá úplně úžasně a pak jsem se podíval na tohleto. To musí být nepříjemný, když máte na zemi oči, to znamená, že vás pořád sledují ze spoda.
To člověka úplně znejistí, víte co? Necítíš se staře, když už budeš mít za chvilku 20? Trošku jo, je mi trošku líto, že prostě, wow, zajímavá značka. Dává mi tolik informací. Cítím se trošku smutně z toho, že půjdu na vysokou a že už prostě končí tohleto období, kdy jsem byl na střední. A i když jsem měl spoustu prostě věcí, které dělat a problémy a víte co, tak jak už to bývá se stárnutím, bude to jenom horší. Takže trošku jsem smutný z toho. A vypadá to, že oběšenci jsou pořád stejní. Ať jste na tom jakkoliv, oběšenci jsou pořád stejní, to je pěkné. To jsou pěkně rozteklý dveře. Good job. To je záchod, který je hodně vyzývavý, pojďme se tam podívat. Co to kurva je? Ne, ty mě nedostaneš, šulíne. To je tedy jako jsou tři sloni, kteří se jdou zabít, nebo o co se teď momentálně děje? Normálně máte jednoho slona, který vyleze tady z téhletý díry, když se k ním přiblížíte. Ale tentokrát je tady taky, vidíte, tohle je to, co se normálně stane, jo? Ale najednou jsou tady tři bonusoví sloni, kteří jen tak jako tady pochodují. Tohle zemi ještě nikdy nestalo. Ale vypadá to, že to jsou vznášející se sloni stejně jako ten, co odsud vyletěl, takže je možný, že to zvládnou. Na poslední chvilku, abych je ještě stihl, můžu se přes něho linknout. Prosím, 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 prosím. Let me link. Yes. A linklo nás to zase zpátky sem? Mně se líbí, že teďkom se proměnil chat kompletně jenom. Oh, on přišel, Nick. Oh, ahoj, Nicku. Oh, Nick. V tom domě už stejně nic nebude, co by mě překvapilo. Radši půjdu do díry. A nebo mi skončí sen. Připojím se a Snail říká, půjdu do díry. Oh, what the fuck? Co to je za textury? Den 275, příště budeme pokračovat a s troškou štěstí se už dostaneme na den 300, což je neuvěřitelný, když se nad tím zamyslíte. Jo.